Právě začínají vaše minuty regionu a já vás vítám u jejich sledování. V pondělí jsme vám přinesli reportáž z Velké Výteše, kam se koncem minulého týdne sjelo mnoho známých osobností českého showbiznesu, aby společně pokřtili novou hvězdu na tamním chodníku slávy. Nyní se můžete podívat, jaká atmosféra letošnímu hvězdokladení vládla. Zatažená obloha a nepříjemný déšť naštěstí příliš nenarušily tradiční ceremoniál hvězdokladení ve Velké Býteši. To počasí nám trošičku nevyšlo. Vaši diváci, i vy jste viděli minulý víkend, kdy jsme tady slavnostně otevírali náměstí. To bylo úplně něco jiného. Teďka nám tady Bohouš Josef zaspíval Tančí mezi kapkami deště a bohužel tento víkend je takový. Na druhou stranu ten program je tak velmi kvalitní. Opravdu tahá to ty lidi na to náměstí. To náměstí je nádherně spravený, je moderní. Hvězdu na chodníku slávy tentokrát získal Roman Horký. Tak mi to udělalo velkou radost, děkuju Jirkovi Raušovi, děkuju především jemu, protože je to jeho práce, on si vybírá, že adepty, a při tom všem, co jsme spolu prožili, tak jsem rád, že si na mě vzpomněl a že uložil hvězdu zpěvákovi obyčejných písní. Podle mě Roman Horký drží vlastně tuhletu hudbu, je to neskutečně nedoceněný muzikant, jako jo. Já třeba, když si uvědomím duet, který tady dneska mohli lidi slyšet s Ilonou Čákovou, Slíp, to je něco tak nádherného a přitom jako si nepamatuju, že bych to někdy slyšel hrát v rádiu. My spolupracujeme leta, takže on mě přizval ku křtu Býtešské hvězdy, teda slávy, abych se zúčastnila tohoto bohulibého teda jaksi ceremoniálu a zaspívám tady s ním dvě písničky, jeho nádherný duet Slib a mojí píseň Natalí. Nemohli jsme se nezeptat, zda kmotry hvězdy Romana Horkého nemrzí, že svou hvězdu ve Velké Býteši ještě nemají. Na chodníku nemám žádnou hvězdu, ale jsem tady počpáral několik zdí. Doufám, že někdy přibyde. Já ji nemám, nevím, jestli to stihnou někdy ještě udělat, ale pravděpodobně si ji ještě nezasloužím. Takže budu čekat pár let, možná, že třeba za 20, za 30 let se ta hvězda v mých stých narozeninách možná tam objeví. Celá akce proběhla v rámci tradičních býtešských hodů. Jsou to ružínkové slavnosti, které trvají více jak 60 let, pravidelně druhou neděli v září. A Velké Býteši je velkou tradicí, že trvají téměř celý týden. Již nyní jsme tedy zvědaví, kdo se na svou hvězdu slávy může těšit příští rok. Malou nápovědu jsme získali přímo od hlavního organizátora Jiřího Rauše. Myslím si, že sport pro Českou republiku a pro Čechy je něco neskutečného. Vždycky nás spojí nějaký ten sportovní úspěch, ať už je to úspěch třeba tenistu. Já strašně obdivuju Radka Štěpánka, který teda opravdu pro Davis Cup udělal tolik, jako že to je neskutečný člověk. Jako, ale ať jsou to hokejisti nebo sportovci, najednou si uvědomíme, že vlastně všichni milujeme tuhletu republiku, že jsme schopni společně nějak fandit a společně být na to hrdí, že jsme Češi. Já si myslím, že příští hvězda bude sportovní. Pro televizi R1 jich Martina Brožová.